Tady se právě jeho už vypouští, no a už to má, je tady a hned pojede. Ty hned pojedeš, hned jedeš, tak jedem, no. Takže Eva hned jede, no. Ty nevím, tak možná ji doženem, nebo ne. Doženem. Musíme pohnout trochu. Brzdíme. Myslím, že ho předjedem. Nám utíkala ze záběru Eva. Tak, ale je tady dole. Je to dobrý, všechny předjela. Všechny předjela a jsi tady, no. Tak je to dobrý, teď se podíváme ještě. Já jsem tě fotil, jak zjel, no. A bylo to dobrý. Takže. Tak tady už to mají tak jako v Alpách, když si tam dá tady vyhodí tu kartičku a toho pustí, no. A je to. No, jeďte. No jeď, právě jsem tě chtěl vyfotit, takže můžeš jet. Takže plachta nám uniká ze závěru, ale my pohneme, my ho určitě dojedeme. Takže máme ji v závěru, je to dobrý. Je to dobrý, tak naše tajná kamera ji vyfotí a potom ji dáme na závěr. To nemá cenu teď přijít, až tady jedou další, kteří jedou rychle. Ještě ani dneska nás moc přijde. No a tady už nás Eva čeká, už nás drží řadu. Tady, tak je to dobrý. No, tady nám Eva drží řadu. Takže je to dobrý. A kamera teď to natáčí. Tam původně ještě nebyl. Takže skrytá kamera. Ježka o tom neví. A možná, že ho potom nakonec předjedeme ještě. A ještě tady je sám, osamocený na trati, nikdo ho neodváží předjet. A vědí, že má novou helmu. Měl bych ho nepoznal tamhle před ním ještě, kdo přijede. To bylo úplně stejné, abych nevěděl, kdo který je Jaška. To mě utíká ze záběru. Ale možná, že to... No, tam je tady někdo, kdo je podobný jak Jaška. No. Nám tam teď se dostává taky ze záběru, no to se nám to překvapilo. A vyhnuli jsme si. Tak je to dobrý. Takže Ježka je tady. Je to úplně perfektní. Musí najít příslušný papír. Když na úra už to bude. Máš velkou žízeň, tak si tam zajdeš. Je
je to na zastávce, blízko osady. Dáš si nalej hektolitr piva, i když jsteš bez nálady. Dáš si nalej hektolitr piva, i když jsteš bez nálady. Hospůdko, hospůdko mála, hospůdko začouzená, ty jsi mi nemá nic zála, byla jsi mi přisouzená. U noci, když do noci blejská, poslední pivo si dá.